Hradec Králové byl i v minulosti důležitou dopravní křižovatkou. Důkazem toho jsou dochované kilometrovníky, které naleznete v ulicích města. Nejvzácnější je 0. kilometrovník na křižovatce Fortna, který byl osazen na trase Hradec Králové Jablone nad Orlicí ve 30. letech minulého století. 0. kilometrovníků je v České republice zachováno jako velice málo, takže je to vzácnost. Ten kilometrovník je vzor 1933, byl natřen bílou barvou podle předpisu a jeho hlava byla natřena barvou červenou, protože byl na komunikaci, která byla vyznačena červenou barvou. Při průzkumu se zjistilo, že zde byla i nějaké stopy barvy zelené, což souvisí s tím, že vlastně přes tuto křižovatku probíhala zelená komunikace Litomyšl-Rumburg a tak je možné, že ho v té souvislosti i přetřeli tou zelenou barvou. Kilometrovník není už na původní poloze při rekonstrukci komunikace, která nyní probíhá, musel být posunut. To jeho posunutí máme zaměřeno. Původně také nestál v bodě, kde je 0. kilometr, protože by stál v komunikaci a běžně se to takto označovalo, kde ten 0. kilometr byl vlastně 20 metrů od té jeho pozice. V současné době stojíme u kilometrovníku, který označuje 1. kilometr silnice Hradec Králové Jablone nad Orlicí. Kilometrovník je vzor 1933. My jsme zachytili historickou fotografii, která nám ukazuje, jak ten kilometrovník byl barevný, byť ta fotografie černobílá, a to číslo 5 metrů označuje vzdálenost, kde ten 1 kilometr skutečně byl, protože nemohl být umístěn v komunikaci. Kilometrovníky se osazovaly vůči ose komunikace pod úhlem 45 stupňů a na každé straně, to bylo černým písmem, bylo vyznačen vlastně ten kilometr, tady v tomto případě to je teda jednička, protože to je 1. kilometr a stejně tak na té druhé straně ta jednička je také vyznačena. Stojíme před poliklinikou na Slezském předměstí, ze země vykukuje 2. kilometrovník na 2. kilometru silnice Hradec Králové Jablone nad Orlicí. Ten kilometrovník podle předpisu z roku 1933 měl být 1,70 m vysoký, takže jeho větší část máme utopenou pod terénem. Tady zjevně došlo k navýšení terénu, aniž by se osudem toho kilometrovníku někdo dále zabýval. Stojíme u 67. kilometrovníku silnice Litomyšl-Jičínsko-Rumburg. Tato silnice byla na mapách vyznačena zeleně, proto ten kilometrovník také nese stopy zelené barvy, kdy hlava toho kilometrovníku byla natřena zeleně, byl také natřen celý bíle a ta písmena byla černá. Ten kilometrovník stojí nedaleko bývalé koželužské školy, nyní školy střední školy strojnické, je to na levém břehu řeky Orlice. Tady v tomto bočním osvětlení je krásně vidět i opracování toho kilometrovníku, kde byť to je technický prvek, dopravně technický prvek, tak to kamenické opracování je až úplně jako příkladný. Vlastně jsou tady ty hrany šalírované a zbytek je kamenický opracován. Nedaleko Pražského mostu je 68. kilometrovník silnice Litomyšl-Rumburg. Je to vlastně další kilometrovník v Hradci Králové. 67. kilometrovník z této silnice je před bývalou koželožskou školou na břehu Orlice. Tento kilometrovník, protože patří k té silnici, která byla vyznačena zeleně, tak tady nese stopy zelené barvy, byl také nalíčen a také ten 68. kilometr byl vlastně 8 metrů tímto směrem od označení.
Je to z toho důvodu, že by ten kilometrovník byl přímo v komunikaci, proto se tam vždycky označilo, kde těch v tomto případě 68 kilometrů je, kde to místo je.